Pače si zatahá tu ránu. Obrousíš? Jo. Musíš to mít zmáčknutí, no. Ty to klouže, viď? Jo. No. Bude Tak to polož na to, na stůl, třeba to bude držet na stole. Máčkni a bude to lepší. Jdeš to Tak já to na držím zezadu a ty mačkej zepředu. No, teď už to půjde. A musíš. To bylo takhle. Nechta. Kde to? Počkej, netahej ty trdlo. Kde to Aničku? Počkej.